Čus lidi, dneska chtěl bych natáčet, ale nemůžu, protože pojedu nikam a takže nebudu natáčet, takže budu natáčet tady za v neděli, takže můžete se čekat na nový video a doufám, že se vám bude líbit. Budu stavit Lego, nebudu natáčet bravku a budu stavit Lego a prostě to bude super a něco si postavíme a doufám, že se vám to bude líbit a prostě dneska bych chtěl prostě natočit video a nikam jedem, takže ho nemůžu natáčet, tak jsme tak za 2 dny, ale jinak jakoby fakt nemůžu, protože prostě mi to nevyšlo na ten den, tak se mějte a čus.